No nazdar lidi, vy jste mi tady ještě chyběli, já jsem Bananas a vítám vás u dnešního videa. Dneska je to opět Undertale, jako teďka mám černě moc předtočených dílů. A jsme v tiché oblasti ve vodopádu a budeme pokračovat. Ve vodopádu je úžasná atmosféra. Temný village. Já jsem se koukal, abych nalhal na YouTube. A díval jsem se, kde je. A je to... je to tam, jak jsem si myslel v minulém díle, který jsem možná nevydal, protože se tam toho moc nedělo, ale prostě při minulým natáčení. Tak jsem si říkal, že by to mohlo být v jedné oblasti a vážně to tam je, akorát jsem šel špatnou cestou. A můžu si tady něco koupit a rozhodl jsem se, že si koupím... tady tenhle ten nějaký jako roztrhaný sešit nebo tak něco. Protože zbraně moc stejně nepotřebuju a... Zbraně moc stejně nepotřebuju. A tohle, tak potom budu delší dobu jako nezranitelný, když mi něco ublíží a to se rozhodně hodí. Ale tohle zase ubližuje víc, takže jakoby vyhazovat to nebudu. A taky si to nebudu dávat do krabice, protože prej temí by to mohli v temí village by to mohli koupit. Tak a tady je potom temí village. Tak a myslím, že to bylo tudy. A něco na mě zase vyskočilo. Dobrý, zrhnul jsem. Počkej, jdu správnou cestou? Doufám, že jdu správnou cestou. Jo, dobrý. Zajímavá hudba. Hoj! Vítej v Tem Village! Tem vesnici. Hoj, já jsem Temí. A tohle je můj kamarád Temí. Hoj, já jsem Temí. A tohle je můj kamarád Temí. Hoj, já jsem Temí. A nezapomeň mého kamaráda. Hi. Oh, ahoj, já jsem Bob. Jsi Bob? To je nějaký impostor, ne, ty brďo? Bob Jesus? Co je tohle? Bohatá historie temů. Uložíme si. Cítíš něco? Jsi naplněn... You're filled with determination. Super. Temný village, nice. Awa. Lidé, takový roztomilí. Dobře. Tem se dívá na vajíčko. Vajíčko vylíhne. A Tem hrdý rodič. Super, a co je to za vajíčko? Je uvařený na tvrdo. Samozřejmě, prostě tady v Tem Village prostě není nic. Tohle je takové rušivé. Halo? Cítíš, že tě někdo sleduje? No, ano. Co je tohle? O, socha Tema. Velmi, velmi slavná. Velmi! Dobře. Co seš ty zač? Houbový tanec.
houbový tanec, cokoliv by to mohlo znamenat. Dobře. O? Symbolizuje můj vnitřní něco, že jsem tady uvězněný mým podhoubím. To, jak se snažím odtrhnout, utéct, ale nic to nedělá. Dobře. Co takhle odsoutět, ať to líp vidíme. Mushroom dance. O, super. Jo, takhle on má oči, tady. Kdybych jenom mohl vidět svět nahoře. Ale i kdyby se bariéra otevřela, jak bych mohl odejít? To je pravda, seš tady, seš houba. P. Tem. P. P, OK. Tem slyšel, že lidé jsou na ně alergiční. To OK. Tem rozumí. Tem taky alergický na temy. On má pupínky z temů. Hojs? Dobře. Že on sám je tem. Jaja? Já souhlasí, měl by podívat Tem Shop. Dobře. Oj. Měl by se skouknout na Tem Shop. Dobře, slyšel jsem, že tam můžou odkupovat odpadky, tak si tady nějaký naberu. Tady ty, co už nepoužívám. Dobře, jdem do shopu. Ahoj. Hezká hudba. Hoj, vítej v tém obchodě. Budu s ním mluvit. Říct ahoj. Hoj, já jsem Temí. Dobře. Něco o sobě řekni. Hoj, já Temí, ok. Historie Temů. My Temové máme hlubokou historii. Dobře. O obchodě? Jojo, běžte do Tem Shopu. Dobře. A když chci něco prodat? Jo. Super, takže... Mentálně mám 61 G. Tady tyčku můžu prodat za 150 G, kámo. Wow, ty máš tyčky. Musím mít ty tyčky, ale musím zaplatit školu, nebo co? Tam vždycky chtěl tyčku. Tam ji koupí za 151 G. Jo, my s ním můžeme jakože dražit, jo? Já to beru. Juhu! Super. Prodáme... jo, tohle to prodávat nesmím, protože to... Nebo to jako nechci prodávat, protože to byla naše minulá zbraň, která má větší damage než to, co máme teďka. Ale můžu prodat pro vás. Za 150. Dobře. Tady kartičku. Dobře. A nůž. Za 100 G. Jo, dobrý. Tak jo. Exit. Tak jo. Fajn. Máme boj. Takový boj. Dobře. Máme teďka hodně G. Máme hodně zlata, uložím si. Slyšíš, teda cítíš něco a uložit. Tak, jak dlouho jsem tady? Už 9 minut. Ale, tak tohle bude prostě jenom taková krátká ukázka tohodle toho. No tak jo, tak se mějte a nazdar.